Je tady další díl pořadu Naše firmy. Ten dnešní natáčíme ve výrobní firmě na Borských polích v Plzni a vedle mě sedí správní manažer Jan Voch. Dobrý den. Dobrý den. Co vaše firma vyrábí? Naše firma vyrábí klimatizace. Jejich použití je zejména v obytných domech, v domácnostech, ale vyrábíme i modely, které potom jsou instalovány do hotelů a nákupních center. Čeho je vaše firma součástí? Naše firma je součástí nadnárodní společnosti se sídlem v Japonsku. Proč vaše firma sídlí právě tady v Plzni? Firma byla založena tady v Plzni z toho důvodu, že byla a stále je rostoucí poptávka po našich výrobcích v Evropě. Plzeň z České republiky byla poměrně jasnou volbou, ať už díky tradici v průmyslu, nebo díky tomu, že tady jsou šikovní lidé a také v neposlední řadě díky tomu, že je zde Západočeská univerzita, jejíž jsme partnerem. Když bychom zmínili to, kolik tady v současné době pracuje lidí? V současné době máme více než 17 zaměstnanců a neustále rosteme. Když bychom zmínili historii vaší firmy, kdy to všechno začalo? Tak začalo to před více než 90 lety v Japonsku, ale tady u nás v Plzni v České republice jsme již více než 10 let. Přišli jsme se podívat do laboratoří, kde si s námi bude povídat jeden z vedoucích vývojového oddělení Rostislav Vlk. Dobrý den. Dobrý den. Kde to stojíme, co všechno se tady dělá? V současné chvíli se nacházíme v laboratořích, kde testujeme naše výrobky. Vývoj klimatizační jednotku, kterou zde vyrábíme, je velice náročný proces s ohledem na to, že klimatizace je komplexní technické řešení. Jak dlouho trvá vymyslet takovou klimatizaci? V našem závodu vývojové projekty trvají zpravidla 1 rok, tudíž v průběhu 1 roku musíme navrhnout klimatizační jednotku, ozkoušet, popřípadě vylepšit s ohledem na požadavky zákazníků z trhu a poté předat výkresovou dokumentaci, jak jsem zmínil, do oddělení nákupu a produkce. Co všechno se tady zkouší? V laboratořích zkoušíme několik základních parametrů klimatizace. Jedná se především o tepelný výkon, hladinu hluku a poté simulace extrémních podmínek, co se týče venkovní teploty minusové a plusové. Ty laboratoře jsou velké. Vyvíjí se nějakým způsobem i ta zkoušecí technika? Samozřejmě. Laboratoře jsou vlastně stěžejní pro vývoj produktu a v současné době jsou ve výstavbě opět nové komory, co se týče zvukové komory a měření tepelného výkonu. A společnost investovala do zázemí komor a do technického zázemí zkoušení a materiálního vybavení přes 500 milionů korun. O tom, jak konkrétně se klimatizace vyrábí, nám bude povídat manažer výroby Martin Kestler. Dobrý den. Dobrý den. Co všechno se tady na té hale dělá? U nás vyrábíme indoorové klimatizační jednotky, to jsou takové ty vnitřní, které vydáte v domácnostech, a vyrábíme také outdoorové jednotky, které jsou zpravidla zvenku budov. Jak jsem se dozvěděla, důležitou součástí klimatizace je výměník. Ale co takový výměník dělá, z čeho se skládá? Tak výměník, jak můžete vidět, se skládá ze spousty takovýchhle poměrně složitých výlisků. Ty výlisky jsou v řadě za sebou a spojují se pomocí těchto měděných trubek. Tyto trubky si sami připravujeme, ohýbáme a samozřejmě i ty výlisky děláme také u nás. To, že je součástí klimatizace i ventilátor, jsem si asi dokázala představit, ale jakým způsobem ten ventilátor vzniká? Tak, pro ventilátor si vyrobíme nejprve tyhle ty jednotlivé díly, potom ultrazvukovým svařováním se ty díly navařují na sebe, až z toho vznikne vlastně takhle dlouhý kompletní ventilátor. Na co se musí u výroby ventilátorů dávat pozor? Na co nesmíte zapomenout? Tím, že samozřejmě je to z hodně dílů, musíme ho dokonale vyvážit a musíme ho i změřit, jestli tam nejsou nějaké následně vibrace. Co by to provedlo, kdyby to nebylo správně? Kdyby nám ten ventilátor vibroval, nebyl by vyvážený, mohla by ta vnitřní klimatizační jednotka vydávat nějaké nepříjemné zvuky. Ukázali jsme si některé věci, které jsou uvnitř klimatizace. Tady jsou ale další věci, které jsou z jiné části, z které? Tohle jsou plechové díly, které jsou jako obal venkovních jednotek. My si je u nás lisujeme na lisovacích linkách, poté vlastně je lakujeme na práškové lakovně
a poté samozřejmě montujeme vnější klimatizační jednotky. Jak dlouho potom trvá ta finální montáž celé klimatizace? To je samozřejmě různé podle obtížnosti, ale například uvedu vnitřní klimatizační jednotky, kde jsme na taktu zhruba 30 vteřin, to znamená každých 30 vteřin nám vyjede jedna jednotka. Když by u vás člověk chtěl pracovat, těch lidí je tady poměrně hodně, co všechno musí umět, na jaké se specializujete profese? Tak u nás je to poměrně jednoduché tím, že máme úplně komplexní výrobu od dílů po finální montáže, tak v podstatě práci nebo tu svoji pozici si tady najde každý a my jsme i firma, která si dokáže ty své lidi připravit. Z výrobní haly se vracíme za správním manažerem Janem Vochem. Kam výrobky míří ve chvíli, kdy se zabalí a jsou připravené k exportu? Tak naše výrobky míří do všech evropských zemí, nicméně dodáváme i mimo Evropu, to znamená dodáváme například do Jihoafrické republiky, do evropské části Ruska, na Blízký východ. Když bychom zmínili nějaká speciální místa, na která se vaše klimatizace dostaly? Samozřejmě po té technické stránce určitě stojí za zmínku, že máme instalace v Norsku za polárním kruhem, kdy v těchto končinách jsou naše jednotky schopné vytápět rodinné domy. Co se týká vzdáleností, ty naše luxusní modely vyvážíme i do Asie a z hlediska vzdálenosti exportujeme například i do Austrálie a na Nový Zéland. Jak je to v současné době s poptávkou po klimatizacích? Roste? Neustále. Je to jednak samozřejmě dané tím, že spousta lidí touží po tom tepelném komfortu, stejně jako jsme si zvykli na klimatizaci v autě. A na druhou stranu, když se podíváte, jaké bylo například letošní léto v Evropě, tak poptávka po klimatizacích je skutečně extrémní. Co to znamená pro vás jako firmu? Pro nás to znamená, že k těm klasickému 1,5 milionu jednotek, které ročně vyrábíme, budeme muset přidat další tak, aby jsme stačili uspokojit naše zákazníky. Budete tedy potřebovat nějaké nové výrobní stroje nebo nový personál? Samozřejmě obojí, a zejména bez zaměstnanců, bez kvalitních zaměstnanců nejde firmu dál rozšiřovat. Můžeme zmínit nějaké číslo, kolik plánujete nabrat nových zaměstnanců? Tak počítáme s tím, že do vývojového centra budeme potřebovat zhruba 30 technicky zdatných pracovníků. Co se týká výroby, budeme potřebovat posílit naše řady zhruba o 400 zaměstnanců. Pojďte nám na závěr říct, jaký je váš dlouhodobý cíl tady v České republice? Samozřejmě chceme nabídnout našim zaměstnancům zejména stabilitu, jistotu prostě práce i v době, kdy ta ekonomika nebude růst, jako roste teď. Ale už i to, že jsme tady před 3 lety začali s naším vývojovým centrem, dokládá to, že naše centrála to s Českou republikou a s investicemi do České republiky myslí vážně i v tom dlouhodobém horizontu. Já vám moc krát děkuji, že jste nám představil vaši firmu a držím palce, ať se daří. Děkujeme za návštěvu. Pro dnešek je to všechno. Já se na vás těším zase za týden.